když si mě přitáhla tvá milosrdná láska, chci tě také já milovat konáním dobra. Proto, když jsem dokončila svou přípravu, já, Marie Selská, slibuji, že se budu snažit svým životem uskutečňovat evangelní plán Sdružení Salesiánů spolupracovníků. To znamená být věrným Kristovým učedníkem katolické církvi, pracovat ve tvém království zvláště pro poznesení a spásu mládeže, prohlubovat a dosvědčovat salesiánského ducha, spolupracovat ve společenství této rodiny na apoštolátních iniciativách místní církve. Otče, daruj mi sílu svého ducha, abych dokázala zachovat věrnost tomuto životnímu rozhodnutí. Pana Maria, pomocnice, matka církve, ať se mnou a vede mě. Amen. Kláním se ti, Bože, Otče, protože jsi dobrý a všechny miluješ. Děkuji ti, že jsi mě stvořil a vykoupil, že jsi mě povolal, abych se stala členkou společenství tvé církve a že jsi mě v ní seznámil s apoštolskou rodinou Donabuska, která pro tebe žije ve službě mládeži a lidovým vrstvám. Když si mě přitáhla tvá milosrdná láska, chci také já milovat konání dobra. Proto když jsem dokončila svou přípravu, já, Eva Turovská, slibuji, že se budu snažit svým životem uskutečňovat evangelní plán Sdružení Salesiánů spolupracovníků. To znamená být věrným Kristovým učedníkem v katolické církvi, pracovat ve tvém království zvláště pro povznesení a spásu mládeže, prohlubovat a dosvědčovat salesiánského ducha, spolupracovat ve společenství tvé rodiny a apoštolátních iniciativ.